Já jsem dělal slovensko-německou pohádku Galoše štěstí, které mě přinesly vlastně štěstí, protože na nich jsem poznal Terezku, svoji příští ženu. Já jsem si vybral hlavně Terezku, moji ženu. Já jsem s ní chtěl začít nový život, jinde než tady. A Terezka byla tak úžasná, že nechala televizi, kde hrála princezny a hrála víly. Byla to láska. Nedá se nic dělat. Viděli jste lásku Juraje Herce na obrázku a teď je tady paní Tereza Pokorná. Dobrý den, dobrý den. Jdeme tady? Čas letí, samozřejmě ty ano, závěry, záběry byly dost staré, ale viděli jsme, my jsme to udělali tak, protože tohle to bylo vlastně před vámi a teď začínáme s vámi. Nový život, nová láska, nový život. Skutečně to začalo při tom filmu a skutečně jste všechno hodili za hlavu oba a šup do Německa. Skutečně to začalo při tom filmu a bylo to, vlastně začalo to díky tomu, že na tom filmu bylo tolik problémů, že Juraj byl furt nešťastný a Janinka Brejchová vždycky říká, musíme ho držet za ruku, on je tak šíleně smutný. A tak jsme ho drželi za ruku a po půl roce, že tak dlouho to trvalo, se Janinka pustila a my jsme se drželi furt. No, ale ještě mezi tím musela přijít jedna moje kamarádka, protože upřímně řečeno, já nepoznám, když někdo se zajímá a říká, není ti divný, že on s tebou mluví úplně jinak než se všema jinými lidmi. Já jsem říkala, prosím, to jsem se nevšiml. Tak jsem se začala všímat, no a opravdu to byla láska, ale je pravda, že já jsem tenkrát hodně točila, hrála jsem ve Vinohradském hlavní roli a byla jsem solistkou baletu, ale Juraj měl jeden veliký sen, Juraj opravdu chtěl, on mě vlastně požádal o ruku na jedno a řekl mi, že by se mnou chtěl žít a že by se mnou chtěl mít holčičku, ale chtěl, aby se narodila na svobodě a vlastně byl jeho obrovský sen odejít a já jsem ho velmi, velmi milovala a měla jsem absolutní důvěru, možná jsem byla někde naivní, ale vlastně ne, protože jsem si řekla, to určitě dobře dopadne a všeho vlastně jsem se vzdala. Odjeli jsme do Německa a opravdu po dvou letech byla, narodila se naše dcera a po dvou letech vlastně byla revoluce a zase jsme se sem vrátili, ale ne hned, my jsme točili vlastně s německýma produkcima tady. Takže jsme dávali práci tady lidem a bylo to moc hezký. Vy jste vyhrála nad Brejchovou. Což jako je co říct? Jako. Nad Brejchovou, vy jste srandovní, legrační. Já jsem s nikým nesoutěžila. Ne, to... Ale jsou lidé, říká se, já vám to řeknu, tady jenom mezi námi. Vy to si to vypněte. Prosím vás, nikomu to neříkejte. Nikomu to neříkejte. Ale říká se, že kdyby Herc a Hapka seřadili své ženy, že bude plný Václavské náměstí. Já si myslím, že byli i na Národní třídě. Takže já jsem prakticky zvítězila úplně nad všemi. A asi Jurek, aby jako je furt nepotkávala, aby, já myslím, že on chtěl ze všeho jako udělat nový život. Takže pak se z něj stal strašný puritán a to bylo jako složitější. Proto jste šli do toho Německa, aby nepotkával ty... Abych já nepotkávala. Jo, abyste vy. Aha. A pak to bylo legrační, protože vždycky obsadil nějakou dámu a pak jak šel ten věk, tak už byla starší a starší. Vždycky já si nemůžu vzpomenout, kdo to je, víš? A já jsem se mezi tím snívala, se ta Jurajku, to je jedna z tvojich, ježiš. No a co bylo teda tady potom? Který byl první film? Už tady byla řeč o tom, na kterém filmu jste se seznámili. A který byl váš nějak společný film, protože vy jste spolupracovali jste, nebo co ano. se dělo? No, první to bylo náš... Německo, Maroko. Ano, ale úplně první náš takový jako zásadní film byl Gagman. To byla série, tu teď je na Slovensku s Borisem Hübnerem. A to bylo vlastně zásadní, ale už pro Němce a v Německu jsme točili film v Maroku,
což byla velká vlastně katastrofa, protože se tam stalo absolutně všecko, o čem, co je zlej sen režiséra. Protože Jurajek byl genius, obrovský, a každý genius má svůj určitý deficit. V Jurajku spočíval teda v určité naivitě, v otevřenosti. A vlastně my jsme věděli, přišel někdo a řekl, že je kostýmérka hlavní, tak jsme ji angažovali. A... No a přijeli jsme do Maroka a zjistili jsme, že máme vlastně, že všichni lhali a že máme za sebou, kromě kameramana a osvětlovačů, štáb absolutních amatérů. A měli jsme jednoho producenta, který točil filmy s panem Kinským a Herzogem, což byly dva absolutní šílenci, velmi slavní. Klaus. Jeden byl sadista a druhý masochista. Klaus byl co, sadista? Klaus byl sadista a střílel po Herzogovi. A mezi tím byl tenhle ten magol, který byl alkoholik, co jsme nevěděli. A hrál nám tenkrát hlavní roli Luigi Projety, což byl veliká hvězda. Italská komik a taky točil u Altmana v Americe. No a, tenhle ten člověk s ním najel do zdi s Maseratým starým, které tam hrálo v tom filmu, tak je na čtyřikrát mu zlomil ruku. Takže se muselo čekat. Prostě všecko bylo špatně, film se natočil, Juraj z něj potom stáhnul jméno, ale dostal zaplaceno jako jediný, já jsem v tom hrála, tak my jsme ty ostatní zaplaceno nedostali, pan producent pak skončil ve vězení, ale tím jsme si vyškrtli všechny maléry a pak už všechno bylo krásný. Narodila se Anelie. Tak, narodila se Anelie. Ano. Odkud je to jméno? To jméno je spojením našich přání. Já jsem přemýšlela nad... A já jsem chtěla Lindu, Jurek říkal, to je strom, maminka pak říkala, co Julinka, říkám, to ne. A Jurek chtěl, aby tam byla Elizabeta, Erzsébet byla jeho maminka, kterou nesmírně miloval. A já jsem vlastně si říkala Anna. No a teď jsme si tak říkali, jak to bude. A najednou přišla k nám kamarádka, zvoní telefon a říká, Anneli, jasně, promiň, já jsem na návštěvě, já ti zavolám. A my říkáme Anneli, Anna Elizabet. Jsem podobná. Není. Ty mi nejsiš podobná, ty blbou ne. Ale ona je taková kyselá prdílka. Ona popala možná, strašně. Že je podobná mě, já se tam nacpu, ale jestli mě to filmuje, to já nevím. Myslím, že máme už jako tatínek. A nožičky a ručičky, to je důležité, že máme nožičku. No. Někdo, že mi koupeme a že nemůžem. Anelí. Anelíka. Kam? Já, nejmiru. Omše. Co? Vzhledem k tomu, že vlastně většina tatínků lidí v mém věku, těm bylo tak 35 a většinu času s dětma a rodinama netrávili, protože byli v práci a pak šli na golf nebo na tenis a děti v podstatě neviděli, tak jsem s tátou těch zážitků měla spoustu, protože táta byl doma, když nenatáčel. A když natáčel, tak byl třeba 2 měsíce pryč, no a pak byl zase rok doma. No ale všichni jsme byli pryč. No všichni, ano, všichni jsme byli pryč a pak jsme byli všichni doma, takže těch zážitků je tolik, že říct, jaký byl největší no, zážitek. No já vždycky mám, mě se vybaví vždycky jenom jeden a říkám si, který je ten, sám přemýšlím, jako který je ten jeden moment, který mě třeba utkvěl v paměti, jo? A podle toho třeba hodnotím ty ostatní. Já chápu, že to je hodně, ale vždycky převažuje ten jeden. U vás to tak není? Trochu, asi mám trochu blbou odpověď, trochu smutnou odpověď, protože vzhledem k tomu, že to bylo 8. teda před týdnem rok, co táta zemřel, tak asi moje nejsilnější a teď taková jako nejintimnější vlastně moment, který jsem s tátou měla, byla vlastně jak zemřel. Tak a jak se to stalo, tak já jsem za 3 minuty asi na to byla u táty a pak jsem ještě s ním 3 hodiny strávila vlastně posteli, když jsem se k němu přitulila, tak jsem se s ním loučila. Takže to je takový pro mě teď takový jako utkvělý, ale samozřejmě hezký momenty bylo, když poprvé držel mýho syna v náručí a povídal se s ním a divil se, jako,
že mu ještě nerozumí a byly mu třeba jenom 3 měsíce. A takový, a z dětství, to je samozřejmě, těch momentů bylo spoustu, protože táta byl úžasný, už měl svůj věk, takže leda co zažil, a jak jste možná viděli v tom sestřihu, já jsem tam schválně dala takový kousek mého dětství, je prostě vidět, jak mě měl strašně rád a jak si užíval to být tátou. Musím říct, že já jsem teda gastronom, já jsem vystudovala gastronomický management a většinou manažuju restaurace, tak jsem se rozhodla, že k tátovýmu pohřbu nebo poslednímu rozloučení udělám tenhle dokument. A vzhledem tomu, že jsem nikdy film nestudovala a jenom jsem vlastně při natáčení a při těch procesech byla u toho velmi přirozeně jako člen rodiny, tak musím říct, že mě asi trochu naučil tohleto, protože když jsme seděli s úžasným panem střihačem, který byl tátův dvorní střihač posledních vlastně 30 let, tak jsem mu říkala termíny, které jsou ryze filmařský, a on koukal a říkal, jak to, že to víš, teď jsi to nikdy nestudoval. A říkám, já nevím, to mám asi po tátovi. A teď řekneme to, co nikdo o něm doposud neví. A proč to chcete říkat? To je takový zajímavý a není to nic špatného. Tak to řekněte. Ne, to jsme si teď vyprávěli, že Jurajovy filmy vždycky byly úžasný, výtvarný. A Jurek měl takovou věc, kterou opravdu nikdy nikdo nevěděl, ani žádný kameraman. Jste první. A Jurek byl prostě barvoslepý. On nerozeznal, tady by chápala si, že to je červený, červená, zelená, ta klasika, prý to má každý čtvrtý muž. Takže když jsme třeba byli v Americe a tam byly světla vedle sebe, tak samozřejmě nezastavil na křižovatce a jel. Protože říkal, já říkám, když je červená, kde? Jak to měl naučený. Takže červená, zelená, proto on neměl rád tu přírodu, protože Jsme se teda ještě nezmínili. Jo, aha, já myslela, že už to teď je. Bylo to tam trošku, na to jsem chtěl navázat, protože, ale v pořádku. Jo, protože on to viděl vlastně, a mně pak došlo, že on tu přírodu vidí šedivou, když je podzim, to nejkrásnější, co já měl, tak on to neměl rád, ale vlastně nikdo to neviděl. A jednou se třeba stalo, že přišel architekt jednoho filmu a prostě chtěl vytáhnout na takový obrovský stůl celou škálu, to bylo opravdu několik metrů, to bylo všechny druhy červený. Já jsem se musela v duchu tak smát a Juraj úplně fundovaně s ním mluvil a on mu to vysvětloval, ale já tam stál, jsem říkala, to nevydržím. A po 20 minutách mu řekl, je to skvělý, pane architekte, bude to modrý. Tu viděl modrou. A vlastně Jiří Macháně, já jsem říkala Jurajku, jednou, až to Macháně zjistí, který s tebou hodiny řeší barevnost, tak tě normálně zabije. Což se nestalo, akorát jednou potom při filmu Tma, jednou z těch předposledním celovečerním filmů mi Juraj telefonoval, že jsme spolu nežili, a říkal, hele, Maler byl, nebyla si ve střižně. A najednou Jirka se mnou začal bavit o barvách, no a já mu něco vyprávěl a on mě tak praště říkal, hele, já jdu na kafe, ty si ze mě děláš srandu, tady si děláš forky, jak kdybys byl barvoslepý. Tak. Já bych šel k dalšímu takovému pojmu, a to jsou absurdity, protože on byl vášnivý, mohu to slovo povědět, vášnivý antikrist. Ano, on byl militantní ateista. Protože právě protože ta náboženství studoval. Ano. Že o nich hodně věděl. A ta absurdita je v tom, že jeho podobu měl ten Kristus v Kežmaroku, je to tak? Ano, já protože ten sochař si ho vybral jako model. Ano. A on, takový člověk, jak říká Arnoš Goldfarm, to řekl, myslím, jsem ho slyšel, jsem ateista, chvála Bohu. Ano. A tak to asi něco podobného bylo. Byly ty absurdity... Juraj by řekl, chvála Mickey Mouseovi. Byly ty absurdity tak nějaké takové patrné v tom jeho životě, jako je tady tato? Tak tato je taková zásadní. Samozřejmě Juraj, bylo jich hodně, já si teď momentálně nevzpomínám, ale absurditou by se dalo říct kde co, už jenom to, že toužil odejít do Německa. Němčina byla jeho rodnou řečí a mateřskou řečí byla vlastně maďarština, slovenština přišla k tomu, v tom Kežmarku to bylo namícháno. A vlastně i
to, když se vrátil z koncentračního tábora, tak on přišel jako 11letý první domů, 3 měsíce potom, až přišla maminka a táta, až po roce. Jurajevo osvobodili Rusové, maminku Angličani, tátu Američani. A Juraj první, co udělal, že šel poděkovat do německé vesnice, jediný v okolí, čistě německý, která jim zachránila život, protože říkal, kdyby jsme šli dřív, tak jsme nepřežili. Bylo to tak, že tam došel ten plyn, jak tam přijeli? Ano, ale já ještě řeknu tohle, ale Juraj šel do té vesnice a ta byla samozřejmě srovnaná ze zemí a nikdo z těch lidí nepřežil ten takzvaný odsun. Proto on natočil Habermanův mlýn a vlastně tím uzavřel i ten kruh svého života, který jako poděkování těm lidem, který ho zachránili. Pardon, já jsem teď... Ono je to taky absurdita, že ho odvezli do koncentračního tábora, šli do těch sprch a Němcům došel plyn, tak jim pustili vodu, jo, a tím pádem přežili. Oni ještě naštěstí nedošli do těch sprch, ale oni byli prvním vlakem, kdy došel v Osvětimi cyklon B a oni je nahnali do těch vlaků a odvezli je dál. Nebo v Habermanově mlýně, často se promítá, možná jste ho viděli, ten film. To šlo nedávno, není to ani týden v televizi. Tak tam je jeden jediný člověk, to je krásná story, určitě si budete teda pamatovat toho SSáka šílenýho. Hmm. A lidi se mě vždycky ptali, kde jste vzali tohodle z toho šílenýho SSáka? A já jsem se vždycky smála, říkám, děti, to je jediný Žid v tomhle filmu. Juraj natočil jednu scénu, kterou mu potom ukradl slavný Steve Spielberg. A dokonce se neváhal jí chlubit a nikdy to nepřiznal. Jak to bylo? No, bylo to tak, proto Juraj a vlastně i Arnošt Lustig nikdy nemluvili do toho jeho... Protože on je tím Spielberg známý, ale my jsme to neviděli. Prostě vlastně celá naše, byli jsme překvapení, když se předávali Oscary, protože to jsme vždycky v noci čekali a pili jsme červený víno, měli jsme bílej koberec. No, ten večer jsem si pak dlouho pamatovala. A najednou prostě Spielberg dostal Oscara a ten, kdo mu předával Oscara, říkal, že musí mu říct, že prostě scéna ve sprchách, že to je ta Oscarová scéna a že za to mu děkuje, že to je nejsilnější moment filmu. A mně vypadla sklenička z toho vína z ruky, protože jsme věděli, že pan Spielberg byl na originálních místech, kde se točilo, kde točil Juraj film Zastihla mě noc. A že si Jurajův film nechal pustit dvakrát. A protože si myslel asi, no, nějaký český režisér někde, Malá země, nevím, kde to je, tak si tu scénu prostě půjčil, ale ještě tak špatně, že ji půjčil úplně stejně, jenom vyměnil lidi, takže měl i stejné záběry, stejný střih, ve stejný moment přišla hudba, jenom měl jiný tváře a Juraj tam měl stroboskop a on neměl. A když jsme pak byli v Karlových Varech na festivalu a přijel Miloš Forman a přijel, Ježíš. No, kdo je nejúžasnější, ještě druhý režisér český a zachraňoval? Ne, zachraňoval Miloše v Americe. Ivánek Pasel. Tak on říkal, ty blázne, ty si měl napsat jenom šek s číslem. Spielberg zaplatil 50 milionů za Jurassic Park, ten je známý, že krade. No a my jsme taky, nám napřed byl docela smířlivý, říkal, no a tak ta scéna aspoň. A ta absurdita toho je, že Juraj točil film o ženě a tuhle scénu v těch sprchách samozřejmě inscenoval mezi ženami, ale byl to situace, kterou zažil on sám. A když byli v těch sprchách a ty muži dostali paniku, že přijde plyn, to už bylo potom v jiném koncentráku, jo, v tom dalším, tak Juraj tam seděl a koukal na ta okna a říkal si, tady nemůže být plyn, tady jsou okna, když do toho bouchne, přijde vzduch, tady není plyn. A snažil se je uklidnit, to nešlo, prostě tohle zažil. A když byla premiéra toho filmu Zastihla mě noc, tak přijeli ženy, které zažily koncentrační tábory a říkali všichni, že to je nejsilnější scéna filmu, všechny, ale že oni ji nikdy nezažili. Což neznamená, že nějaká skupina žen ji nemohla zažít, ale je pravda, že ženská intuice, ženy reagují jinak než muži, když v krizových situacích je to všechno malér. A tak to Juraj vsadil do těch žen a ten Spielberg to taky vsadil do těch žen, ale s tím Jurajovým filmem to mělo co dočinění.
ale s tím jeho ne. To byl jako no, takový alegorický obrázek tam šoupnutý. No, mm-hmm. Tak. Já jenom doplním, že samozřejmě mluvíme o Schindlerově seznamu. Ano, mluvíme o Schindlerově seznamu. Ten sníh v podstatě je pro nás absolutní katastrofa, protože my to všechno máme bez sněhu. A to je jedna věc. Druhá věc, já sníh nemám rád. Já mám ve sněhu deprese. No a tady se to potvrdilo, proč mám deprese. Protože ten blbej sníh přijde, když my nepotřebujeme sníh. A zipafaj pap na kfapipa je vante a ta zipafaj papipipa papifapipa. Já ještě jednu věc jsem zapomněl, že mezi to se musí dát jednu vrstvu džemu. Takového jako rybízového, kyselejšího. Je to neuvěřitelný, ale je to tak, je to úžasný. Mezi co patří ta rybízová marmeláda? To jsem nepochopil. Ježiš, to já nevím. Ani je... Prosím, pojďte nám to říct. To si říhala, ale Ani vaří. Určitě u nás Juraj má, vařil a moje dcera vaří. To má nějaký význam, když to tam je, tak nám to vysvětlete. Ano, vlastně ten celý dokument je koncipovaný tak, možná jste si všimli a možná jste si divili, proč tam vlastně nejsou tátovy filmy mimo ty chvíle, kdy on tam hraje. A to je z toho důvodu, že tenhle sestřih má být jen a jen o jeho životě, o tom, jaký on je Juraj Herz, a ne o jeho filmy. Jeho filmy pak přišly v jiné části, kterou tady bohužel neuvidíte. Ale, já se taky slyším svýho otce, když mluvím. A tahle část, to už se chýlíme ke konci, to už je pár minutek ke konci. Vlastně tam jsem jakoby v krátkosti chtěla ukázat, jaký táta byl. A to je to, že mě učil maďarský písničky, nebo jazykolami, to je to azipafaj papnafapipa, je vantela to azipafaj papipipa papifapifa. Proto jsem to tam dala. A co dalšího, táta miloval gastronomii, miloval vaření a jezení, tak asi proto jsem se stala taky gastronomem. A proč na tohle maďarský jazykolam následuje tohleto, protože vlastně pro mě takovej nejdojemnější moment z těch všech věcí, které jsem používala do toho sestřihu, bylo, když on vyprávěl recept své babičky. A je to celý recept, trvá asi 3 minuty, což jsem tam nemohla dát. A chtěla jsem ještě před tím finálem udělat takovou humornou vložku a potom proto pod tý maďarštině mezi to patří ještě ta marmeláda, ale je to prostě recept jeho babičky, který měl velmi rád. Tak a teďka, mezi co se dává ta marmeláda? Tak mám to se pustit a to má 3 minuty. Ale v podstatě je to takový speciální maďarský desert, kde se vyrábějí vlastně, jako když se dělá nudle do polívky, tak se udělá spoustu nudliček do polívky, které se nějak nechají usyšit, pak se to dává do nějakého formy. Do věnečku takový. Do věnce. Mezi to se má dát marmeláda, upeče se to, je to křupavý a prej strašně dobrý, já jsem to nikdy nejedla. Je to strašně dobrý, já jsem to viděla. Já si myslím, že se něčeho bál a že on si to zavřel z toho jednoho prostého důvodu. Já když jsem se ptala jeho tatínka, říkali mu Apka, kdy se stal ateistou, on byl taky ateistou, ale nebyl tak militantní jako Juraj, tak on mi řekl, víš, když jsem stál na tom Apelplacu, bylo mi 36 let a říkal jsem si, jsem lékárník, dal jsem třeba někomu blbej lék, bylo mi zle, něco jsem mohl udělat špatně, někomu jsem ublížil, ať už jsem to věděl, nevěděl, ale co udělal ten Juridik, je to nevinné dítě. Jo, a ten Jurajk, i když měl ten svůj samozřejmě černý humor, byl strašně milej, byl úžasný, ale já jsem třeba u nás v rodině to tak nebylo, protože to bylo moc krásný, ale viděla jsem, že někde vybouch, někde, že měl svoje běsy samozřejmě, musel je samozřejmě zákonitě mít, každý to zpracovává jinak. A že tohle byl ten důvod, proč, že si říkal, kdyby byl Bůh, tak přec musí být strašný, ale nebyl jako četl o reinkarnaci, četl ty věci, znal je, četl filozofy, ale myslím si, že tohle byl ten jeho problém, co si budeme říkat, 60 lidí, členů rodiny, jeho nejbližších vylítlo komínem, jak to říkal, takže tohle bylo složitý. Asi se ptal, kde ten Bůh teda je. Vstávají Slováci, Čechové i Moravané. Pan režisér Juraj Herz. Zveje se paprstcích vaší přízně.